Vítejte, dnes se ponoříme do jedné z největších otázek naší doby, jak digitální média skutečně ovlivňují naše děti. Nebudeme tady ale vařit z vody, podíváme se na tvrdá data z jedné obrovské vědecké analýzy. Tak jdeme na to. Tohle je otázka, kterou si klade spousta rodičů, učitelů, v podstatě každý. Smartfony, tablety, sociální sítě jsou zkrátka všude. Jaký je ale jejich skutečný, měřitelný dopad? A odpovědi budeme hledat v něčem opravdu masivním. Nejde totiž o jednu jedinou studii. Dnešní podklady vychází z takzvané metaanalýzy, která propojila výsledky ze 153 různých dlouhodobých studií z celého světa. To je důležité, protože to znamená, že vědci sledovali ty samé lidi po mnoho let, aby zjistili, jak se věci vyvíjí v čase. A proč je tahle otázka tak zásadní? No, protože se netýká jen nějaké malé skupiny lidí nebo jedné země. V našem propojeném světě je to téma, které řešíme úplně všichni. Digitální média jsou prostě určujícím znakem moderního dětství, ať se nám to líbí nebo ne. Jejich používání navíc pořád roste. Takže je celkem logické, že se čím dál víc zajímáme o jejich vliv na zdraví a vývoj dětí. Není divu, že je to pro vědce tak velké téma. Tak a teď se dostáváme k jádru věci. Co nám tahle obří analýza, která shrnuje desítky let výzkumu, vlastně odhaluje? Pojďme se podívat na konkrétní zjištění. Jen rychle vysvětlím, co to ta metaanalýza vlastně je. Představte si ji jako takovou studii studií. Místo, aby se spoléhala na jediný výsledek, vezme data z mnoha různých výzkumů a dá je dohromady. Díky tomu jsou její závěry mnohem silnější a spolehlivější. A abychom si udělali obrázek o tom, jak obrovská práce to byla, vědci nejprve prohledali globální databáze a prošli si skoro 19 000 odborných článků, z nich pak pečlivě vybrali a zanalyzovali těch 153 nejdůležitějších dlouhodobých studií. To jen ukazuje, jakou váhu a důvěryhodnost tahle zjištění mají. Co je na tom taky hodně zajímavé, ten globální záběr. Nejde jen o data z jedné části světa. Studie pocházejí z Evropy, Severní Ameriky, Asie i dalších kontinentů. Jde tedy o globální fenomén, který je podložený globálními daty. Dobře, teď se přesuneme k prvnímu velkému tématu a začneme tím, o čem se dnes mluví asi nejvíc, o sociálních médiích. Tak, a tady je hlavní zjištění, co se týče sociálních sítí. Analýza ukazuje, že ze všech digitálních platform jsou to právě sociální média, která jsou nejčastěji a nejvytrvaleji spojována s riziky pro zdraví a vývoj dětí a dospívajících. A teď se něčeho podržte, protože ten seznam je docela alarmující. Podle souhrnu všech těch studií je používání sociálních sítí spojeno s vyšší mírou deprese, s více problémy v chování, dokonce s myšlenkami na sebepoškozování, užíváním návykových látek a aby toho nebylo málo, tak i s horšími výsledky ve škole a horším vnímáním sebe sama. To je opravdu silný soubor zjištění. A teď přichází jeden naprosto klíčový detail – načasování. Studia totiž odhaluje, že spojení mezi sociálními sítěmi a depresí je nejsilnější v období rané adolescence, tedy zhruba mezi 12. a 15. rokem života. Proč zrovna tehdy? No, protože v tomto věku jsou mladí lidé extrémně citliví na sociální srovnávání a hodnocení od ostatních, což jsou vlastně hlavní motory sociálních sítí. Teď ale opustíme sociální sítě a přesuňme se k dalšímu velkému tématu, k videohrám. Tady jsou ta zjištění o dost složitější a, jak za chvíli uvidíme, tak trochu paradoxní. A v tom právě ten paradox spočívá. Na jedné straně totiž studie spojují hraní videoher s některými negativními projevy, jako je třeba vyšší agresivita nebo problémy v chování. Jenže, a to je fascinující, na druhé straně jsou videohry spojeny i s pozitivními kognitivními přínosy, konkrétně s lepší pozorností a lepšími takzvanými exekutivními funkcemi, což je v podstatě schopnost plánovat, organizovat a řešit problémy. A tohle je naprosto zásadní rozdíl. Zatímco u sociálních médií vidíme jasnou linku k depresi a úzkosti, u videoher studie tuto spojitost nenašla. To nám jasně ukazuje, že dopady těchto dvou typů médií na duševní zdraví jsou prostě jiné. Dobře, prošli jsme si klíčová zjištění ohledně sociálních sítí i videoher. Ale co to všechno znamená pro nás? Jak si máme tahle data přeložit do našeho každodenního života? Autoři studie mluví o statisticky malých efektech, ale to klíčové slovo je konzistentní. Zkuste si to představit jako kapku vody, která neustále kape na kámen. Jedna kapka neudělá nic, ale jejich vytrvalé působení nakonec vytvoří díru.
A stejně tak tyto malé efekty, které se objevují napříč desítkami studií, získávají na obrovské síle a významu. Tohle prostě není náhoda. Tenhle citát přímo ze závěru studie to vlastně shrnuje úplně dokonale. Používání digitálních médií je konzistentně spojováno s riziky, a to obzvlášť v případě sociálních sítí. To je naprosto jasný a silný závěr, který stojí na obrovském množství dat. A aby bylo úplně jasné, co ten malý efekt znamená v praxi, studie to dává do perspektivy. Síla těchto souvislostí je prý srovnatelná s rizikovými faktory, které už bereme naprosto vážně, jako je třeba nedostatek pohybu nebo nezdravá strava. To nám ukazuje, že dopad digitálních médií bychom rozhodně neměli podceňovat. Tahle analýza nám tedy nedává jen odpovědi, spíš nám pokládá jednu klíčovou otázku do budoucna. Cílem totiž není technologie zakázat. Cílem je najít způsob, jak vést děti ke zdravějšímu a bezpečnějšímu vztahu s nimi. Jaké kroky můžeme udělat, abychom minimalizovali rizika a naopak maximalizovali ty přínosy? A to je výzva, která nás všechny nutí k zamyšlení.